Jsou tady zprávy televize Odraz datem 19. dubna a začneme aktualizovaným zákonem. V prosinci jsme vás informovali o změně stavebního zákona, kdy stavebníci už nepotřebují na některé malé stavby povolení, ale stačí pouze ohláška. Teď se úřady dočkaly i nových formulářů, které mají zjednodušit stavebníkům papírovou agendu. V České republice je přes 4 miliony domácností. Ve Studénce průměrně ročně lidé postaví 13 rodinných domů. Služby stavebního odboru využívá velké množství občanů a ministerstva se snaží stavebníkům vyjít vstříc. Sjednotila a zjednodušila formuláře, které musí klienti předkládat. K aktuálnímu znění zákona, které platí, k aktualizaci, která proběhla k 1.1.2013, jsme se konečně všechny stavební úřady dočkali aktualizovaných prováděcích předpisů. To jsou vyhlášky, které hovoří o tom, jaké žádosti je nutno v rámci jednotlivých řízení a opatření užívat. A další vyhláška, která sjednocuje všechny vlastně obsahy dokumentací, které mají být předkládány současně s žádostmi. Všechny nové formuláře najdete ke stažení na stránkách města a vyzvednout si je můžete i osobně, ve kterékoliv kanceláři stavebního odboru, kde vám zodpoví i případné otázky. Dříve existovaly vyhlášky 3, 2 z toho uváděly podmínky a pro podání žádostí a obsahy dokumentací. Bylo rozlišeno, jestli se jedná o dokumentace předkládané k územnímu řízení nebo dokumentace předkládané pro stavební povolení. Dneska existuje dokumentační vyhláška, která obsah všech těch dokumentací sjednocuje do jednoho předpisu. Obsahem jednotlivých vyhlášek je struktura projektové dokumentace, kterou stavebníci předkládají příslušnému úřadu. K vyplněným formulářům stavební úřad přistupuje s jistou dávkou tolerance a nehází všechny stavby do jednoho pytle. V praxi to znamená, že úředníci požadují přesnější informace o stavbě haly než třeba obyčejné garáže. Město Studénka nabízí fyzickým a právnickým osobám k prodeji neupotřebitelný movitý majetek. Prodej se uskuteční v úterý 30. dubna od 14.30 do 15 hodin v prvním patře na odloučeném pracovišti Poštovní 772. V úterý 23. dubna proběhne na základní škole Butovická akce s názvem Butovická hvězdička. Žáci prvního stupně základních škol ze Studénky a okolí si zasoutěží v sólovém a skupinovém zpěvu a ve výtvarných činnostech. Městská knihovna zve v úterý 23. dubna na přednášku psycholožky Pavly Šupákové. Povídat se bude o práci, kariéře a syndromu vyhoření. Začátek je v 17 hodin. Sport a kultura ve spolupráci s Žákovským parlamentem pořádá v sobotu 27. dubna diskotéku pro náctileté s DJem Paulem Daktrem. Začátek je v 16 hodin. Koncem dubna se opět otevírá letní areál minigolfu u zimního stadionu. Užít si můžete nejen sportu, ale i relaxace pod širým nebem. Mám nakopáno, pohrabáno, už mám i zase tou mrkev, petržel a tady chystám na cibuli. No a když počasí nechá, tak dál přichystat další záhony, protože musí se zase zasadit další celér, zelí, rajčata, postupem, až bude trochu ještě víc teplej. Česnek je mizernej, takový vytáhlej, no jahůdky ještě vůbec, to se musí nechat ještě vzejít. No, tak to víte, no. Ještě se uvidí, co vyleze a co ne. Vidíte, narcisy jsou úplně v pozdním tom, protože to už měsíc před rokem třeba byly už v březnu. Teď ještě sotva poupátko někde. Všecko. Od chodníku, tráva, zahrádka, skleník, no všechno. Truhlíky, no tak sousedům. Stromy se nám vyvratily, které rostly 20 roků. Tráva je zničená, no hodně věcí, mizerná byla zima. No tak ty jarní, takové ty kytičky, já tu moc teda toho nemám, já to mám jen pro potěšení. Tak to má asi být, že? Tak já tu nemám žádné škody, protože tu nemám žádné moc květy nebo nějaké takové, ale už se hrozně těším, až bude to slunko, až tady budu pořád. Teď se tráva vyhrabe, kvítka okopu, stromky ostříhat, všechno je třeba dělat. Jedině, že to radši všechno později, jinak není nic. Takovou, co by mi to mohlo uvadit. Mrazy nevadily. Dobré. Pokud je, se dá počasí, tak sadím do foliáče nějaké ty kerlupky, takové ty přisady. No a potom až se to teplí, tak venku něco. Jo, no. Jinak tak zatím poradek trošku, no a nějak. No. Sekačku připravím a tak dále. No. Okopala jsem jahody, kytičky a teď budu dělat záhonky.
kde budu sadit mrkev, cibuli budem sadit, pak špenát a postupně další zeleninové ty. Neprojevila, ne, byla dlouhá zima, ale to se dá všecko dohonit, i když to trvalo dost dlouho. Je třeba vyhrábat trávník, udělat pořádek všude, co staré listy, které zbylo, vyhrábat spod pota, aby se nerozšířil pleva. No a pak je příprava na seti, to znamená zkultivovat půdu, připravit, vyhnojit, celý uhnitový sice na podzim, ale kdo nevyhnojil, tak dať na jaro a set. Něco vymrzlo, jako růže třeba vymrzly a tráva zůstala také fleky, nějaké to je ta res, která je, no, tak to se musí právě vyhrabat, aby se ten travník znova obnivil, dal do zeleného stavu. No. A teď se podíváme do studénky 1, kde v budově číslo 500 na ulici 2. května dřív stála obecní a měšťanská škola. Za druhé světové války se v objektu nacházel lazaret a dnes v ní najdeme základní školu Tomáše Garrigua Masaryka. Ta v těchto dnech slaví. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka oslavila půlkulaté výročí 85 let od svého založení. Za tu dobu budova několikrát změnila svůj vzhled a do současné podoby se dostala až v 80. letech minulého století v takzvané akci Z. I když se doba mění, žáci zůstávají pořád stejní. Myslím si, že děti jsou pořád stejné a vždycky odpovídají době, ve které žijí. Jsou přirozené, dětské, dá se s nimi spolupracovat, se ovlivňovat, vzdělávat, vychovávat. Určitě bych neřekla, že dnešní generace je špatná a ta dřívější byla dobrá. To v žádném případě. A práce s nimi je pořád v podstatě obohacující i pro nás, pro dospělé, pro učitele. K výročí školy uspořádali učitelé a žáci pro veřejnost kulturní kaleidoskop. V zábavném odpoledni mohli diváci vidět scénky, zpěv a tanec. Zájem byl opravdu velký a dělnický dům praskal ve švech. Já si myslím, že studentská škola má docela dobrou pověst i mezi odbornou veřejností. My jsme konzultačně metodickým centrem při Krajském vzdělávacím a informačním centru v Novém Jičíně a právě tou tvorbou školního vzdělávacího programu jsme si udělali takový dobrý základ na to, aby se u nás vědělo. Takže já téhle škola bych moc přála, aby si svůj standard udržela. Ono to totiž není tak jednoduché. Když se dostane škola na určitou úroveň, vždycky potřebuje v daném okamžiku nějaký impuls, aby se rozvíjela vlastně dál a dál. A tak jako se mění společnost, musí se měnit i škola. Prostě dneska není možné, aby učitel vystudoval ve 25 letech vysokou školu a myslel si, že 40 let s tím vydrží. Nejdůležitější je pracovat s pedagogy, pracovat s učiteli, vzdělávat je, protože první liga se nedá hrát s druholigovými hráči. Podle ředitelky Aleny Dvorské se škola za posledních 10 let změnila především v praktikách výuky. A díky vzdělávacím programům, které si školy sami tvoří, je každá základka či střední jedinečná. Jarní část sezóny pomalu a jistě zahajují všechny týmy fotbalistů. O minulém víkendu odehráli zápas ženy, které prohrály s Jeseníkem nad Odrou 0-4 a muži v přípravném zápase vyhráli nad Pustějovem 3-2. Muži v okresní soutěži suverénně po podzimní části vedou v tabulce s 29 body a před druhým Petřvaldem mají náskok 12 bodů. Postup mužů je jediný cíl, který máme, nic jiného si vůbec nepřipouštíme. Po podzimu muži suverénně bez ztráty bodů vedou tabulku okresní soutěže, takže říkám, ztratit takovouhle sezónu by byla ostuda, takže vůbec si to nepřipouštíme. Velmi dobře si vedou i dorostenci, kteří se rovněž drží na první příčce v tabulce a letos je ještě čeká 11 zápasů. Dorostenci, tam to bude trošičku složitější, ten náskok nebyl tak velký, jak u mužů, ale samozřejmě vedou tabulku po podzimu, takže určitě mají ambice na to, aby postoupili, mají silný ročník, ten, který tam je, silné množství kluků, které se sešlo, takže pokud zůstanou dohromady, budou mít chuť hlavně trénovat, tak pak by klidně i ten vytoužený postup mohli znovu zaznamenat.
S jarní sezónou se opět rozjel nábor nových hráčů. Přidat se mohou prakticky všichni a posílit tak řady fotbalistů a fotbalistek. U těch dětí samozřejmě Studenka není až tak velké město. Těch sportů v poslední době se rozmohlo poměrně hodně, ať to jsou různé fotbaly, halové záležitosti a pak samozřejmě co nejvíc ty děti ubírá, tak to jsou počítače a ty domácí věci. Takže samozřejmě, když někdo bude chtít přijít od těch malých pětiletých kluků, holek, protože ono to není jenom o klucích, o chlapcích, ale je to i o holkách, takže od těch 5 let můžou přijít na tréninky, všechny informace jsou na našich webových stránkách fotbalstudenka.cz a také na vývěsních tabulích tady na stadionu, popřípadě na náměstí ve Studence. Příznivci fotbalu mohou přijít na první jarní zápas mužů už tuto sobotu. V 16 hodin na domácím hřišti Studenka přivítá z Byslavice. Hezké nedělní počasí přilákalo příznivce házené na prvoligové zápasy našich žen a mužů. Holky se utkaly s Rokytnicí a vedly si skvěle. Tříbodové manko z první půlky hry se jim podařilo téměř dotáhnout a na domácím hřišti prohráli těsně 17-18. Muži přivítali na domácím hřišti tým Vítkovic, se kterým remizovali 16-16. V tabulce se drží na průběžném 6. místě se ztrátou pouze 1 bodu na 5. Opatovice. Další zápasy můžete vidět už tuto sobotu 20. dubna. Ženy přivítají ve 14.30 Rokytnici a muži se poperou o body v 16 hodin z Plzní. Zpravodajský týdeník končí. Vy ale nikam neodcházejte, pokračujeme dále.